si OK? Jo, jo, zatím. Dali ruky. Trošku ťukáš, áno, máš trošku stres? Počkej, neboj sa. Dobrý den. Ako sa voláme? Michaela Sedláčková. Míšo, ty se bojíš, viď? Jo. Kdo to dělá takový zbavování se stresu, takhle bouchat se? Gorila. Urob gorilu. Já umím. No, ukáž. Ukáž, ukáž. Jo. Je to lepší, pomohli jsme ti malinko. Jo, no. Jasné, že? Ale horší než já, bejte můžeš, to prostě nejde. Všichni uspí a vidím snad jen já. Mě šíleně schází nížná ústa tvá, když ty odjíždíš, možná na pořád. Proč jsi sem přišla? Chtěla bys být profesionální zpěvačka? To chtěla bys zpívat spíš pro lidi, jakoby. Profesionální zpěvačka zpívá. Hodnotíme. Za mě ne. Řekni ty. Nie. Tak nepostupuješ.